Dnes je naším hostem známý český sériový podnikatel a investor, člověk, jehož platforma již pomohla tisícům Čechů vydat se na cestu finanční nezávislosti. S radostí vám představujeme Daniela Křetínského, generálního ředitele a majitele energetického a průmyslového holdingu, spolumajitele a prezidenta fotbalového klubu Sparta Praha a také aktivního mecenáše, který se podílí na stovkách charitativních projektů po celé České republice. V posledních měsících tisíce Čechů starších 30 let opustili svá zaměstnání a začali nový život díky inovativní finanční platformě, která byla schválena na státní úrovni. Danieli, řekněte nám prosím, jak je možné, že člověk může začít vydělávat až 26 400 eur měsíčně, když investuje pouze 100 eur? Upřímně, nejsem si jistý, jestli toto video uvidí všichni, ale ti, kteří měli štěstí, dostali opravdovou šanci změnit svůj život. Je důležité pochopit, nemůžeme platformu otevřít všem najednou. Kdybychom to udělali, země by se přes noc proměnila v národ milionářů. Teď k věci. S minimální investicí pouhých 100 eur můžete vydělávat až 50 000 eur měsíčně. A to není přehánění. Pro někoho to znamená předčasný důchod. Pro někoho jiného způsob, jak zhodnotit úspory nebo začít život od začátku. Teď prosím pozor, toto video je dostupné pouze jednou. Pokud ho zavřete, druhá šance nebude. Odkaz zmizí. Stejně jako šance začít vydělávat. Není to Forex, není to akcie, ani pyramida. Jedná se o partnerství s váženou mezinárodní společností, která na naši žádost poskytla přístup k automatizované investiční platformě. Program, který jsme vyvinuli, funguje na jakémkoliv telefonu, tabletu nebo notebooku. Používá umělou inteligenci k přesnému předpovídání pohybu na trhu a zajišťuje stabilní zisky. Nemusíte nic dělat, systém vše zvládne za vás, vy jen sledujete výsledky. Kolik Čechů už to vyzkoušelo? Jaké jsou výsledky? Provedli jsme testování s malou skupinou dobrovolníků. Každý z nich vydělal více než 10 000 euro během prvního měsíce. Říkám to s naprostou jistotou. Pokud nevyděláte alespoň 2500 eur za první měsíc, osobně vám vrátím vašich 100 eur. K dnešnímu dni dosáhlo zisku 100% účastníků. Nepotřebujete žádné speciální znalosti. Pokud sledujete toto video, vaše zařízení je kompatibilní. Zní to impozantně. Co je potřeba udělat právě teď? Toto je důležité. Navštivte webovou stránku a zanechte své údaje. Osobní manažer vás bude kontaktovat, vše vám vysvětlí a otevře vám přístup k platformě. Vaše místo bude rezervováno, ale pokud neodpovíte na hovor, místo přejde dalšímu. Je to začátek nové kapitoly ve vašem životě a jsem si jistý, že nebudete litovat.